Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry The Binding of Isaac Rebirth. Už mě fakt ten challenge, přesně Solar System, hrozně štve. No nic, tak si ho dáme asi pro jistotu. No ne, dáme exit. Výborně, takže si dáme jiný, dáme si Suicide King. Moc výborný. Wow, jsme zase tady. Vítejte. Pekle. A to je, ne, to je, Krásný, ano. Potřebuji nejdřív, aby se to trochu rozbouchal. Dobrý. Máme klíč, to je základ. Dobrý, co je pilulka? Pretty fly! To je super věc. Aha! Pretty fly tě může zranit? Nemůže, viď? To bylo dobrý. Hele, tajná. A víte co? Já se tam jdu podívat. Doufám, že tam nebude. Ne, hele. Tady budeme mít tu místnost za srdíčka. Samý hovadiny. Doopravdy, že jo. Normálně fakt blbosti. Já zkusím tohohle typana. Nějaká pilulka. I can see forever. Jo, tohle je. Že všechny předměty vlastně mají o jeden tík míň ohledně toho tý usability, já to neumím říct česky, tak sorry. Tohle to je větší damage přícucům, tohle jsou velký mouchy, že jsou jakoby větší, kdyby jsme měli třeba mulligana nebo něco. A co zkusím vzít? Ta ručička se hejbe, vidíte to? No a co s váma? Bych vás rád zabil, jenomže se bojím, že zabiju spíš sebe než vás. Koukám, že je to... Tak jo. Tak. A je to. Tady nebudeme, nepůjdem do dalšího, to by byla škoda. Hlavně tam může být nějaký předmět, který by nám mohl pomoct s bosem, myslím. A navíc vidíme tajný, takže... Mouchy! Teď by to chtělo Guppyho. Yeah. Stačila by jenom hlava. Amnéže. Super. Bez varána. Pro boha. Chtěl jsem srdíčka. Co to je? There's something in Lucky Rock. Jej, tohle je dobrý, protože když ničíme šutry, tak z nich něco padá. Aha. A tenhle šutr nevím, jak chci zničit. Asi takhle. Ten šutrák je dobrý. Zvláště třeba teď. Hodně dobrý, hodně dobrý. Budu se dostat do obchodu a něco si možná i koupit. Pokud se budu... trefovat do šutrů a ne do sebe. Tak, ještě tady ten bychom mohli vzít. Tak, super, máme 15. Jdeme do obchodu. Kartičky. Ty by mohly být dobrý. Si to vezmem. Použijem. Sun. Je to do heal a damage hlavně. Aniž bych vypouštěl tyhle ty bombičky. Oh. Dobrý, čumím, že se do nich trefuju, jakž takž teda. Ještě tady někde něco? Já si nejsem totiž moc jistý. Tohle se mi vyplatí. Takže to já tady jako všecko vybouchám. Teda, pokud se mi to povede. Tak, dobrý. No už máme na další obchod, ale nemáme klíček. Teď si nejsem jistý, jestli tam nějaký byl v obchodě, ale kdyby jo, tak je můj. Protože určitě po cestě zničím dost šutrů. No,
to, abych si mohl něco koupit. No a tady na ty už prdím, to už je bezpečný. Jedině na druhou, no to je jedno. Tak, bezva, můžeme pokračovat. Femín. Mochy jsou silný jako prase a chtělo by to Guppyho hlavu. Pokud bychom měli Guppyho hlavu, tak jsme vyhráli. Nebo takhle, bylo by to o dost jednodušší. Tyjo, týhle strany se neskutečně bojím. Jakože fakt hrozně moc. Tak. Dobrý, prdím na ten poslední. Tak, můžeme pokračovat. Ano, trvá to trošku díl, ale to je tím, že se snažím. Bomba. Tamhle nic. Ale ne. Hele, dobrý. Máme dost peněz. Aha. No, bylo pěkný. No. No, stálo mě to docela... Já tu půlku srdce, ale na. Ha! Ještě zlatobobek. Ten je na díl. Oh. No tak. Tak. Měli nějaký prachy tam jsou. Já chci dolů, ale. Klíč, kompas a já si koupím i tu baterku. O, tohle byla možná hovadina, no dobrý, my máme bandáže. Tohle si koupím, my jsme si hodili kartičku. Chariot, nesmrtelnost, to je hezký, zatím si nechám sun, asi. Potřebujeme do arkády, to toho moc není teda. Děkuji. Nevím, čím jsem se zasloužil, ale děkuji. Tak, máme zase 50. Tady to necháme bejt. Bobky! Jednou mi to přeletí, jednou ne. Ach, jo. Tak. Klíč jen tak. Tak tohle budu mít asi na díl. Rainbow! To nebyl můj účel. Tyjo, peněz máme fakt dost. Tak, tady je tajná. Co tu máme? Dvě pilulky. Bad trip, vy jste sviňáci. Pin. A ještě tady mám přícuce, jo. To nevím, jak jsem udělal, ale uhnul jsem úplně bravurně. Jak jsem odpálkoval. Tears up plus ďábelská. Kde jsou nějaký věci? Vidíte to, co já? Must have! Oho. A dvě soulovky. Prosím. Prosím. Tak teď se uvidí. Teď by to mohlo být hodně dobrý. Protože mouchy jsou hrozně silný. Uvidíme, ale. Zatím se stekujou. Ne. Nechci. Bojím. Se bojím i v ohně.
pomůžou hodně. To jako bez debat. Co je tohle? Prd. Je sun. A tady na tom si dává pozor. Tady na to bylo zrovna škoda využívat ty mouchy. A tohle je to třeba super. Penízky, klíček, mouchy se furt hromaděj. A to dělám takhle. Nebudem zbytečně riskovat. Třeba sem. Já nevím, jak se k tomu dostat, takže bohužel. Tyjo, ach jo, já nikdy nevím, co dělají různý barvičky těch ksichtů. Teď už to vím, jsou to sviňáci. Tak asi prdlena, kdybych měl lítání. Se tam mohl podívat. To by bylo dobrý asi. Ale tak peněz je zbytečně moc. Tak. Tohle je challenge plus jedna, pokud se nepletu. A jedná se o to, že bude víc šampionů. Tears up a tohle chci. Mega fairy. Vidíte, co dělají ty mouchy, to je krása prostě. Tyjo, to je takový neskutečný štěstí, že jsme vzali zrovna ty velký mouchy. To jo. Hele, tam je miniboss, ale dole je pokladnice. Tyjo, on mi sežral normálně toho prcka. A už zemřeš, ty vošklif. Ko. Mouchy ke mně. Giš. A ještě giš, to si počkám, než to zabijou oni. Jdem sem. Zajímá, co tady bude. Oh. Hodně věcí. Jo, to se vyplatilo. Už jenom kvůli tomu, že jsme dostali soulovku. Tak. Tamhle by měl být boss. Minibose nebudu možná ani zkoušet. I když mohlo by z něj něco padnout. Uvidíme, co to bude za hajzladem tam. Tamhle je obchod, ale na druhé straně úplně. Alele. Ou. Ale penízek. Uj. Aha. Sloth. Oho. Ty mouchy jsou hustý, se mi líbí. Mouchy jsou super. Zvlášť ty velký teda, jako. A je vidět, že jsou poměrně velký skoro, tě vedou jako jabko. Dobrý. Tady nic, to je taky super. Oh. Taky dobrý, taky dobrý. Nejdřív zkusíme z téhle strany. Tajná, teď zkusím z téhle strany. Ne. Tady je nějaká pilulka. Range down, děkuju. Spousty srdcí. Tohle jsou dva klíče, já si to asi vezmu. Klíče jsou potřeba. Co je tohle? Bad trip. Tak nic. No nic, tady už pro mě nic není zajímavého, už půjdeme rovnou k bossovi. Tady už jako se bojím cokoliv dělat. Takže uvidíme. Máme sun kartičku při nejhorším. Ale ta mě taky nezachrání jako úplně od všeho. Šel jsem tajnou. Back. Jako přemýšlím, jestli vůbec má smysl ho rozbíjet. Asi ne.
Pes máme dost celkem. Takhle je to správně. On tady by měl být ještě bílej, že jo? Jo. Do prčic! Neskákej ke mně, ty hovado! Tady dostaneš na holou. Hele, co to je? Health up a luck up magic scrab. Dobře, co máme tady? Aha, to je přícud, co vysílá mouchy. Děkuji. Prosím. To je kombinace. Prosím, ať už nikdy nezemřu. Protože ten přícud, ale já musím střílet vlastně taky. Takže je to takový... k něčemu dobrý, ale bojím se. Ale u těch bossů to bude v pohodě. Potom si musím dávat takový větší pozor. Aha. Tak. Hop. Tohle je úplně blbý. Tak, a jak mám vyřešit tady teď? Tu! Hotovo. Přiznám, že jsem to chtěl, ale ne takhle pěkně. Jako ten obchod je hrozně daleko. Co by tam mohlo být zajímavýho? Blueprint, 1+1. No. Prdím na ně. Co tam... Ta moucha jako dala Fallenovi jednu ránu a tím končil? Hodně dobrý. Jsem myslel, že řeknu něco jiného, co? No nic, jdu do toho obchodu. A možná to bude i druhou stranu, jakože takhle, nebo ne? Ne, nebude, to je blbost, protože to by nějak tudy nevedlo, většinou to končí. Aha, teda pokud to není udělaný tímhle stylem. No, zrovna tebe, kterýho jsem trefil, tak... Dobrý. Tak to nakonec končí tady, jo? Konta. Na tohle si nezvyknu, tohle je jiný než první majzekovi, protože tady jsou schopní se otočit o 180 stupňů, to dřív nebylo. Takže to pro mě dost nezvyk, no to je úplně jedno. Dostáváme na držku stejně. Ať už s tím, nebo bez toho. Ach jo, tohle bylo taky moc blízko. Tak. Fuj. Tročudu. Green. Výbor. Tohle je úplně... Ach jo. A ještě se vydá směrem nahoru, svině. Tak a máš to, jsem ti to nandal aspoň. Co je tady? To se mi nevyplatí. Dobrá. Co je tady? Prachy. Peněz máme fakt dost, jako, ale to je úplně mimo. To... Já jsem měl jít dál, to se mi nevyplatilo. Nemám žádný plus, v podstatě jenom jsem ztratil dvě srdce, takže byla to hovadina. Tohle. Se bojím, co to bude dělat. To nechci. To Tady je tohle. Tyjo, tohle vždycky zapomenu, co dělá. Vždycky. Nevím, co to dělá. A určitě po mně chcete, abych si vzpomenul, že jo? Já to nevím, ale... Jo, hezky jsi tam vlít, to mám radost. Ujíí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 í.
nebudem zkoušet nic a já půjdu tady tudy dolů nejspíš. Tak, bombička v píku, peníze, ano, tam jsou. O, pryč! Tun, tun, tun. Tun. Kdyby to nebylo. Ne, že by mě to nějak moc extra překvapovalo, ale... Přiznám, že chci ten obchod. Hoj. Hoj. Moucho. Hej. Co to máme tady? Pilulky, no tak jako... Teda zjistit, co by nám to dalo, ale... To bychom mohli, peněz máme jako šlupek. Vezmu pro jistotu hned zase tohle. Hematememesis, výborně. A se koupím ještě tohle. Počkat! Tak. Super. Jak to zalilo do toho ohně, tak to si ne... Co umí tohle? To dělá hrozný věci, to nechci. To je dobrý. Mně přijde, že to jsou takzvaný one hitovky. Oh, mouchy moje. Aj, ahoj. To je mega zabíjárna, to jsem teda nechtěl, přiznám se. To se přiznávám, to se spíš možná i omlouvám. Jo, to je dobrý! To je super! Ústý! Krampus! Máme brimstone hlavu! Ne, já chci mouchy! Brimstone hlava je pěkná taky! Wow! Super, necháme si kartičku The Sun, kdyby byl mega průser, tak ji můžeme použít a dohýlovat se. Tak a teď kudy? Přes čtyřku? Ne, budem tudy. Budem s tou nějací. Ajte, že jo. Prásk. Tak blbě. Zabijte to. Pěkná rána. Pěkná rána. Jo, penízek, strci ho vedle sáře. Zadek. Dobrý, medstick, nechci. Větší šance na drob... Zadek. Ještě jeden. Tyjo. Musím ho zemřít. Takhle krásně. Tady použiju kočičku. Dobrý. Aspoň, že tak. Uvidíme, koho tady budeme mít. Skolex. Tak ten je docela blbej. Protože ty mouchy mi tady moc nepomůžou. Nebo pomohli by, ale museli by ho trefit do zadku, což uděláme, až bude příležitost, až bude mít venku zadek. Vylez s tím zadkem. On s tím nechce vylíst. Ne, jenom bleje furt. Tak lejt zadkem a ne ksichtem. Ne. Dobrý. Tak, evil shot speed up. To je pro nás dost důležitý. To je pro nás fakt důležitý. Pokračujeme dál. Jsme hrozně nadupaný. A já doufám, že to vyjde už. Curse of the Blind. Jdeme nahoru.
Přiznám se moc, že nevím teď, kudy jdu. Nebo jakým způsobem to tady budu zabíjet. Dobrý, jsem reflex. Se vyplatil výjimečně. Ten shot speed a on hází hrozně do dálky totiž. Takže já bych je měl jakoby trfovat, pokud nedrví moucha. Snad to půjde tudy. Tak. A prd. Oh. Tak. Tohle bylo asi nejjednodušší, co jsem mohl udělat. A možná fakt i nejlepší. Tam bych dostal hrozně přes držku. Tak co tady? Haha. Kdyby zkrátka... Oh! Sorry. Bylo dost rychlý. Zadech. Oh. Ah, trefili mě potvory. Tak jsem si to aspoň tady doplnil, nic ani nepadlo. Šup. Uuu! Jako oni mi dají na takovýhle překvapení. Hele, hele, když dostanu ránu, tak se mi zvýší damage. To by šlo, to by šlo. Oh, oh, to bylo pěkný. To bylo pěkný, to bylo pěkný, to se mi moc líbilo. Prosím, až řeku chcípni. Tak kudy teď? Tady tudy. No, výborně, tak s tím se nedalo moc nic dělat, jako. A ještě to tudy není, jako jo. Nemě dělá jako tak srandu, ale ne. Paně, tady, nebo tudy, ne, fakt že ne. Nemusím přes tu čtyřkovou. Hele, vidíme, kde co je. Dobře, je to dost daleko. Dobrý. Parouak, ano. Ne. Dobrý. Tak, tam ne, to už vidím. Super, ty mouchy jsou tak strašně silný, že je to bezvadné. To hned bouchlo ve mně, tak co mám dělat, ale tak asi to dáme. Teď už si tomu, teď už věřím jako tomu, že bychom to mohli eventuálně dát. Tak. Bum. Už si, nechci znovu dělat ten dačku. Ježiš. Prcíni tady byly. Tak, srdce, tak a jdeme na to. Držte palce, úplně všechny. A, vždycky musím do rohu, doufám, že to bude v pohodě, jo. Mouchy! Ty, super, Suicide King, cože? Nic se objevilo, nějaká karta Suicide King, já doufám, že to bude strašně, že to všechno zemře. Já vám moc krát děkuji, že jste zhlídli tuhle epizodu, doufám, že se vám líbila. Já jsem tak strašně rád, že to mám za sebou. Ježiš, to bylo hnusný. A uvidíme se u další epizody a to bude další challenge. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau.